Ahoj všem, zdravím vás od amerického superchargeru, jednoho z těch větších, není úplně největší, ale jak vidíte, tak určitě to stojí za to. Takže tady vidíme, že mají nainstalovaný jednak obrovský transformátory, ale i vlastně packy, které právě slouží k vyvažování toho gridu, k tomu, aby oni si tam doládovávali energii, aby vlastně vyvažovali ty píky. Tady je vidět, že jsou taky nabíječky pro nějaký jiný elektromobily. No a tady vidíme vlastně už superchargery od Tesly. Tady evidentně ještě nejsou dost provozněný. A tady je krásně vidět ten systém vlastně té Tesly, ten nádherný malý konektor, který je úplně perfektní, který bohužel v Evropě nemáme. Malý, přitom schopný obrovských proudů, respektive až 1 MW je vlastně certifikovaný. Tohle to jsou všechno teda 250. Tady vidíte ta šestka, tak to symbolizuje vlastně trafo. Máme tady až do Dčka, to znamená 4. Tyhle ty superchargery jsou na jedno trafo, takže je tady takový jako etika nabíjení, že byste měli vždycky, když přijedete, tak ideálně se snažit vejít vždycky na to jedno číslo a ne vlastně na stejný písmena s někým jiným, jo? Takže, nebo respektive obráceně, ne na stejný číslo s někým a ideálně vlastně to rozprostřený. Takže tady třeba krásně vidíte, že tady je vlastně 3, 4 třeba je tady a pak jsou tady vlastně další superčáři, já teďka tady někomu vadím. No a tamhle vzadu je vidět vlastně, jak už tam dělají výstavbu a ty superčáři se rozšiřují. Takže ta Tesla neustále vlastně monitoruje tu síť, monitoruje, jak jsou ty superchargery využitý a na základě toho to neustále zvedá a rozšiřuje. Tady je taky krásně vidět vlastně, jak tady kopali nedávno a právě si přitáhli vlastně kabel v té lokalitě, kde to budou rozšiřovat. A velmi pravděpodobně to je ten důvod vlastně, proč ty superchargery vlastně tamhle, kde jsme byli na tom začátku, proč vlastně nefungují teďkon, protože tam tudy kopali ten kabel. Ten supercharger je postavený u dálnice, ale zároveň vlastně u shopping centra, takže naprosto ideální na to, aby vlastně tady člověk, když nabíjí, tak si tady skočil někam, buď to na kafe nebo nakoupit a podobně. Takže to byla taková jako krátká reportáž z Ameriky, obrovský superchargery. Pokud vás bude cokoliv zajímat, pište dole do komentářů, zkoukněte samozřejmě všechny další videa, které jsou z naší americké cesty. Děkuju moc za pozornost, určitě pokud neodebíráte, tak odebírat a ať vám to proudí.